Tak on to 5 zápasů, 5 proher, 3 zápasy, 3 výhry. Jak to? Tak v kabině se udělali nějaké změny a něco jsme si k tomu řekli. Snažíme se teďka hrát bojovně, hrát s Rýčkem. Dneska bylo vidět, že v první třetině tam Růža, Majda, kluci nám skákali do střel v tom oslabení. Prostě bylo vidět, že do toho jdeme víc srdcem. No. A myslím si, že to je důležitý. Myslíš, že mohla pomoct taky zlepšená obrana, kterou praktikujeme momentálně? Tak určitě, snažíme se ne tam jenom bez hlavy napadat a trenéřem na dovolit taktiku, aby jsme nejvíc čekali a myslím, že se to daří. No. Snažíme se chodit rychleji proti útoku a dneska jsme z toho dali góly. Tenhle výsledek by nám měl pomoci v neděli, další důležitý zápas proti Litvínovu. Myslíš, že opět máme šanci na 3 body? Tak já doufám, že určitě. Teďka jsme na vítězné vlně a musíme se jí co nejdýl držet. Tak drahý z kabiny se vynul zpěv, je asi zbytečné ptát se, jaká je nálada. No tak teď je dobrá, no samozřejmě po těch zápasech, tady těch domácích, tak trošku bylo dusno, ale trošku se ta atmosféra vyčistila, teď se nám to povedlo, ale důležitý zápas je teď před náma, takže dneska to užijeme, ale musíme už se soustředit na tu neděli. Co bylo základem těch posledních 3 vítězství? Asi to, že jsme doopravdy nechtěli hrát hezký hokej, hrát účelný hokej. To si myslím, že to bylo to hlavní, proč jsme teď bodovali. Ale zdá se, že i do útoku jsme byli celkem dobří, respektive měli jsme šance, proměnili jsme góly, dneska jsme víceméně Vary přehráli, nebo alespoň tak to z tribuny vypadalo. Tak šance byly vždycky, i ty zápasy, co se nám nepovedly. Já vím, že proti Liberci já jsem měl asi 5 šancí, dali jsme, ale taky, když se jenom tlačíme dopředu a zapomínáme ten zadek, tak pak trošku to je taková křeč, no. Tak teď jsme se soustředili na tu obranu a dopředu to tady padá. Myslíš, že nám dnešní výhra pomůže v neděli v dalším důležitém zápase Litvínovem, vele důležitém zápase Litvínovem? Tak maximálně pomůže v tom, že se můžeme trošku uklidnit a že ten hokej umíme a že třeba nějaký ty zápasy jsme měli špatně, tak to bylo jenom naše hlouposti. Ale nesmíme, samozřejmě, si myslím, že to bude samo, jako jsme si to mysleli předtím.